Máte možná nějaká omezení ohledně délky rozparku, případně hloubky výstřihu? Jak vidíte, tak ne. Jak je to se šperky? Ladíte šperky k šatům? Já mám, ano. Já vlastně v tomhle směru spoléhám na takovej model, který vlastně aplikuju v životě ve všech směrech. A to je být otevřený a koukat se kolem sebe na lidi. A oni potom, ty dobrý lidi, ke mně vždycky přijdou, ty, který ke mně přijít mají. A jedním z těch lidí je Janja Prokyč, která je moje opravdu blízká kamarádka.